Takže dobrý den, milí rodiče. Já vás moc vítám na dnešním představení, které je v pořadí 6. Já doufám, že bude to nejlepší, protože je pro vás, ale bylo úspěšné opravdu jak včera 2 představení, dneska 3 a získávali obrovský potlesk a uznání, že opravdu tohleto zvládli bez toho, že by koukali na mě, protože já jsem schovaná vzadu, takže já ani nevím, jak to vypadá. Já vím, jak vypadaly při generálce, když jsme to v pátek dělali, takže já doufám, že se nepopletou a že to teda zvládnou a že z nich teda můžete mít opravdovou radost, protože jsou vynikající. Takže začínáme. Bydlí malí šmoulíci, taťka šmoula zavelí, všem práci rozdělí. Šmouly nechci ani vidět. Šmoulové večeře je tady dobrá šmoulí strava, dívejte, dolky s tvarohem, no sláva, spěchejte, slunce už zapadá z holkou, no teda šmoulínko, ty se ale umazala moukou. Nemám rád vdolky. Mám ruce od mouky, mám šaty od mouky, to abyste měli ty vdolky. A už prosím vás, jste a do postele běžte, ať už mám klid. Ale šmoulínko, poslouchej mě malinko, s úklidem ti pomůžeme a do postele se všichni najednou uložíme. Taťko šmoulo, co nás zítra bude čekat? Tak se to stalo, že náhle přišlo jaro. Půjdeme prohlédnout les, zda se na mě netoulázli. Nemám rád jaro. Taťko, co bys tomu řekl? Já bych zůstal tady, hlídal musí si předhády. Já mám dělanou práci, nemohu běhat po lese za psy. Taťko, já půjdu, ale hned za prvním keřem si lehnu a ani se nehnu. Já do lesa na dřevo půjdu a šmolí se zatápět budu. Já budu v lese sbírat jahody. No jsou na náže, nejsou jahody, leda nějaké parohy, bladvola a stěženky. Já si vezmu s sebou krabice. No co krabice, mohou bys mi použít barvy a výkresy promlouvat zajímat. A co máš ty krabice? No celou knihu. Tak to, jdeme spát a zítra jdeme, jak jsem řekl. My jsme velmi modří a také velmi dobří. Naším největším nepřítelem je Gerganos a Zraela. Já jsem šmolínka pod zvonečkem zaciklá, sukinkou zavoní, tvoje přání ti vyplní. Sladká jako karamel, přivedně jsem gargamel, abych pro šmouly byla zlou. Taťka se vkročil hned, modrá změnila svět a já mám nabít holčičkou. Ledovou cestou dolů nesu kmen, poslání jsem můj šmoulík kmen. Jsem silák a to každý ví, a že budu úkoly chodit na dříví. Já kutil nebudu spát a budu snít, že jsem kosmonaut. Ve škole jsem
všechno zvládl, do vesmíru se můžu dát a budu první šmoulí astronaut. Mami, Já už si s vámi nebudu hrát, já musím okamžitě spát. Moje očička neustále pracují, ani nevím, proč mi Lenoku říkají. Já musím domalovat to své dílo, Berdy se vypadla 100 kilo šmoula malých, mi říkají a na s mi dělají. Třeba tady Jukujáš, prý máš veliký nejraději, Jukujáš, prý máš veliký nejraději knedlíky, legraci ze všech snídat a všechny pořádně nachytám. Třeba tady toho šmoula se malý už. nemám rád spání, nemám rád hraní, nemám rád les, nechci jít za les, nemám rád dolky a nechci žádné holky. Zítra nejdu do lesa, musím jít se poslit. Rejma totiž zvítězí a do lesa nepustil. Přidal si angína, nesmím ani do kina. Celý den si jen můžu číst, z mé posla nesmím slít. Je to prýmaj takhle, do lesa musím běžet. Čaj si tam parádička, někdy dobrá návadička. Já čaroděj Gargamel, pořád, abych na paměti měl, jak ty šmouly pochytat a na večeři si je dát. A zadajně, jdeme pastí nachystat a ty modré podchory pochytat. Čaj, Maria, k tobě šmoulas, přivoní bude z tebe spící brko, a briky, šmoulí mes, může spát celá bez. Tady dám, taky, tu si šmouka přivoní, taky, ten paráda. A zraj, modrou poněvku si udělám. Já nejchytřejší jsem a poloze se mají procházet. Já také musím jít, mně se nechce, vezmi si sebou vodu z toho. Lenochu, dívej, co tady je, sklenice nebo co, zmáčkni to. No jo, sklenice, a ty si z toho pak, klidně si ji zmáčkni. Yeah! Tak jo, tak je ráno a není to sen. Jdeme všichni rychle ven. Dáme si do spíčku tak, jak by byl braný den. To je braný. Já čekám všichni do ramen. To je braný den, to je braný den. Nemám rád les. Já se tu projdu a tu sedím a spolu se chodím. A já se vrátím do stadionu, pravda. Ten malíř je blbý, já mu asi ryba dodám lepidlu. Já mám i tento strom a slunce a mraky. To bude dílo, co se stalo, to se přilepilo, kdo by to udělal.
mám už hodně dřeva, pojď, půjdeme domů, mám chuť na makarony. Vaříš nám. Šmoulinko, co ty spíš pro Boha, co se to stalo? Malíři, šprimaři, no to je nadělení. Taťko Šmoulo, pojď se, něco se tu stalo. Tady spí Leno, co tu zvedit, co lenivý uklídnáš les. Ještě je dobrovolnice hned proberou. Nemám rád vodu. Co se stalo? Ani voda nepomáhá. To bude nějaké kouzlo. Děti, neviděli jste něco někoho? Rodiče. Rodiče, neviděli jste něco? Ne. Jo, viděli, Gargamel to udělal. Šmalové, hledejte něco někoho, musíme na to přijít. Tak svou práci udělně jsem dodělal a jdu za šmoulama. Co tam v tom lese bože dělají? Já mám už hlad a je. Nějak jsem zašel daleko a vidím Gargamelu hrát a také něco slyším. Gargamel je v lese, co tam dělá? Už se těším, už mám radost, pěkně si v peci. Zatopím hned připravím, až mojí pořádku uvažím. O čem to ten Gargamel nemusí najít šmouly, tak kde jsou? A tady schýleno, Leno, ustávej. Já se na co? Dělej, něco se stalo. A co se stalo? Šmoulům se něco stalo, hej, taťko Šmoulo, co je? Udile, podívej, tady spíš prima, Šmoulinka a malíř, nevím, co se stalo. Ale já vím, co se stalo. Všichni si tady v té beduli, co nastražil Gargamel. A už taky v peci. Chci z nich udělat polívku. Rychle, hledejte fialku. Musím si k ní čichnout, to se pak probudí. Nemám rád fialku. Tady je jedna fialka, už jí dám z nosu. Dýchej, šprimaři, dýchej, šmalinko. Dýchej, malíři. Šprimaři, ty si pokazil dýchej. Šmoulinko, napreč, už je dobře. Dáme si dobrou večer. Šmoulinku, mám hodně dřeva, pojď, půjdeme domů, mám chuť na makarony, zatopím v peci. Tak dobře, tak už pojďte a nezapomeňte vzbudit Lenku. No jo, vždyť už jdu a mám hlad, strašně mi klučí z břiše. To z toho chození po lese. Tak kde jsou, vždyť jsem je viděl, jak usnuli. A zadaň, hledej je. Tady je bledule a tady fialka. To není možné, oni na to přišli. Já si zblázdím, co na mě tak koukáte. Když nemám šmouly, budu mít vás. Jak si šmoulí masu. Nenávidím šmouly, ale já něco vymyslím, pastku nezradím. A zelený jdeme. Naše vesnice jsme doma a jdeme na ty makarony. Nemám rád makarony.
Moničko? Břízy, břízy, břízy? Mami, Co to je? Jára, játra, tyra, játra, jsou játra, jára, mátra, jára taky má rád, játra, jenže říká jára. Játra, Přestaň! játra jsou tady. Všimne se přes pšenici, před pštrosíky a se pštrosíky. Pštrosí máma, pštrosí bráta a 3 pštrosí pštrosačata. Hej, primáři, přestaň, běž do lesa. jest jedno město na věži, kde ptáci pečení běží. Hrávy telata lítají, vlci přepěkně zpívají, máslo se v mlýně mele, mouka se pod krámy stele, čuřice se ptáci lákají, ryby se v klecích chovají, prací se v komíně suší, všechno se dělá jak sluší. Primáři, přestaň, neměli si jít do lesa? Měsíc na psa štěkal, kouř les do komína, klobouk hlavu smykal, břela kůženina. Sádlo křídla, mělo svou zasodila se, s tím tam bylo šprýmaří, ty! Tak, a teďko mrzou. Nemohu hrát čtení. Mrzou se, ty nemáš hrát čtení, psaní, hraní, spaní, tak co máš hrát? Za taky šťastný. Daj nám něco zahraj. Nějak mi to nejde, zkusíme se. Ale fuj, lepší je čarovaný. Já už není. Primáři, přestaň.
Tak možná se uvidíme za rok. Tak ahoj! Uklonili jste se hodně. Takže, než já tady postříkali jste hodně, maminky jste dobře. Tak, než já tatínkům a maminkám poděkuji za účast a ještě jim něco řeknu, tak vy si zbavte tam ty dolky, jestli máte na ně půl, jo? Nebo ty makarony, to je. Tak. A jak mám 200 lísteček. Tak, a využiju toho, že tady mám všechny rodiče, takže šmolíci, najeste se. Tak já jsem si to poznačila, protože jsem čekala na divadlo, tak v pondělí